je tady. Buď šáble, buď šáble, aj to do košky. My všechno bereme, aj plané košky. Tady dáme, tady dáme, tady dáme, tady dáme, tady dáme, tady dáme, tady děkujeme hudcům z Pasek, kteří nám dnes zahrají ještě jednou, a teď už tady máme zase naše beskyďáky. Zpět nezastavíš, smrt se blíží. Dál, my budem spolu hrát, tak než nám jednou cestu skříží. Tradice smažení koblih se zachovala, a proto tady máme dneska naše soutěžící. Zrovna nevím, jak se jmenuje ta firma, ale je to krásná váza. A potom jsou to dvě takové drobnosti, ale i ty potěší. A myslím, že nejvíc vás zahřeje to, že... Celý, protože těch vzorků to byste byli celkem první. Tak pusťte se do toho a můžete se domlouvat. Vaším úkolem je potom se domluvit na tom, který ten vzorek je nejlepší, na druhém místě a na třetím místě. Tak prosím, do toho. Jo, to bych ale nesměl mít tu řízeň jak rok. Tatár mi kráčí smrtka, zubaná, vypadá jako flaška, plav zatá, až mě jednou dovezu tak. Vlastním pánem neobývat žben, teď žebrám na náměstí, to